Náš program bude pokračovat. Poprosím Janu Dlouhou a pana Jiřího Dlouhého. Předávám mikrofon. A samozřejmě i pro vás mám připravené tři úvodní otázky. Předešlu, že jste z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Takže první otázka. Vidíte nějaké větší složitosti v tomto tématu vzdělávání o klimatu oproti jiným tématům při vzdělávání? Dost dlouho jsem si myslel, že právě vzdělávání o klimatu je opravdu složitější a zvláště prostě třeba ze situace před 10-15 lety, kdy tady skvěle právě v České republice fungoval ten Dunning-Kruegerův efekt, kdy prostě ty, co toho vědí málo, tak jsou daleko přesvědčenější než ty, co opravdu něco vědí. A tyto potíže s tím se setkáváme i přímo v akademické sféře na univerzitě, kdy o klimatu daleko nejpřesvědčenější přednášejí lidé, kteří vlastně to nikdy nestudovali a nikdy prostě to do hloubky nevědí. Ale v posledních dvou letech, když vidím, co se děje kolem covidu a jak prostě máme tady tolik odborníků na covid, na očkování a tak, který jako, tak vlastně to máme už dneska v tom klimatu daleko jednodušší. Ty doktoři jsou na tom daleko hůř dneska. A vnímáte už nyní třeba nějaké dopady lektorské činnosti nebo vašich činností vlastně k tomuto tématu? Já stále doufám, že ano. Třeba dám příklad, což je má dobrovolná činnost. V létě, v zimě dělám tábory pro dospívající, takové v přírodě. A nezaměřuji to vůbec na klima, ale ty lidi různý z těch táborů jsou dneska Fridays for Future a podobně. A potom mám takový krásný příklad. Byla taková televizní debata, kde debatoval pan profesor Moldán a proti byl Václav Klaus mladší. A my jsme dělali takovéto křoví, zatím bylo to u paní Jílkové. A na konci tam jsme se nějak bavili trošku i s těmi příznivci toho Václava Klause mladšího. A když ten jeden člověk, jsem se ho zeptal, a o kolik bylo tady chladnějíc v době ledové? Říkal 10-15 stupňů, ne minus 3 stupně jenom. Tak to byl tak překvapen a řekl, že si to opravdu bude muset nastudovat. Takže to je možná třeba jeden z úspěchů. Skvělé. A na závěr, jako vždy, osobní otázka. Máte vy sám nějaký klimatický závazek? Jelikož jsme manželé, právě tohle to jsem řekl, že řekneme za oba. My poněkud jsme starší, sice ne, tak je... Tak jako předřečíce, ale, pardon, no, ale přesto my jsme zažili ještě dobu, kdy byly ty závazky brigády socialistické práce a podobně. Takže trošičku máme averzi k nějakým závazkům, ale rozhodně se snažíme dělat kroky a rozhodně i náš způsob života se v posledních letech změnil od toho, že máme, míň jezdíme autem, doma topíme méně, zahradu, nám vlastně přecházíme na permakulturu o dost víc a mnoho těch opatření, které se snaží, tak se snažíme dělat. A možná při té zahradě právě nakonec, možná to je největší výchovný úspěch, že naše dcery, zvláště ta mladší, nás tlačí ještě víc jaksi do klimatických chování se příznivějíc ke klimatu, než vlastně my jsme kdykoliv přesvědčovali. Skvěle. Já vám děkuji. Jana Dlouhá, Jiří Dlouhý, Centrum pro otázky životního prostředí Univerzity Karlova. Dobrý den, děkuji za představení. Tak já bych tu minulost právě ve svém příspěvku už dál nerozpitvávala a moje téma je vlastně budoucnost, vzdělávání pro budoucnost. Je to věc, která v našem vzdělávacím systému není až tak moc akcentovaná, jak učit o budoucnosti, když o ní nic nevíme. Ale právě chci ukázat, že i to je možné a to téma je z hlediska klimatického vzdělávání velmi podle mě důležité, protože to, co zažíváme nyní, jsou změny, které se nám dějí, ale my musíme prostě nastoupit nějaké změny, vlastně, které iniciujeme i sami, abychom nemuseli jenom podléhat těm nepříznivým vlivům, to znamená, že s klimatickou situací nepochybně dojde k velké kulturní proměně našich společností. Tak je to o vzdělávání, co je vlastně pro vzdělávání typické. Vzdělávání není věda, nebo pedagogika taky není věda, je to specifický diskurs a
důležité jsou v něm hodnoty. Ať už jsou vyjádřené nebo nevyjádřené, vždycky v tom vzdělávacím prostředí jsou. A tady vlastně je takové schéma hodnot, které navrhl Schwarz. Můžete se to číst v časopise Envigogika, který spravujeme. A vlastně je navrhl několik kategorií hodnot, které jsou mezi sebou všelijak provázané. Některé hodnoty podporují jiné hodnoty, jiné se zase vylučují, to je například hodnoty úspěchu, moci a na druhé straně hodnoty univerzalismu a benevolence. A právě ty hodnoty, o které v environmentálním vzdělávání nebo vůbec ve vzdělávání ke klimatické změně jde, tak jsou ty, které jsou v tomto schématu nahoře. Je to jednak ten univerzalismus, to znamená starost o něco, co přesahuje moji vlastní osobu, benevolence, vlastně emocionálně založené hodnoty, ale jsou tam i hodnoty sebeurčení, jak vlastně sám sebe pojmout v tom světě a jednat za sebe, aniž bych byl manipulován nebo tlačen do nějakých schémat, která ta společnost třeba přijala za své, ale vlastně mě nevyhovují a nevyhovují ani v dlouhodobém hledisku té společnosti. My se dlouhodobě zabýváme v Centru pro životní prostředí tématem vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Zabývali jsme se tím už v době, kdy to nebylo příliš populární, ale vlastně ty principy toho vzdělávání jsou známy a budoucnost v nich hraje velkou roli. Vlastně udržitelný rozvoj sám o sobě je koncept, který vznikl v roce 87 a vyjadřoval touhu tu budoucnost zajistit i pro příští generace. Takže to myšlení o té budoucnosti tam vždycky bylo. Ale vlastně v tom vzdělávání pro udržitelný rozvoj jsou důležité i ty aspekty kritického myšlení, jak posuzovat vlastně současný stav, jak si představovat tu budoucnost a samozřejmě angažovanost a všechny tyto dovednosti nebo schopnosti, které dovolují člověku nebo vedou člověka potom v tom jednání aktivním a utváření toho světa nebo i vlastně každodenním rozhodování tak, aby to odpovídalo vnitřním hodnotám nebo promyšleným hodnotám a ne prostě jenom zaběhaným způsobům a zvyklostem té dané společnosti. Důležité je si uvědomit, že ta budoucnost, jak si ji představujeme, tak si ji můžeme představovat několika způsoby. Věda nám dává představu o budoucnosti pravděpodobné, to znamená to, co se na základě extrapolace současných trendů dá očekávat v blízké budoucnosti. Ale v tomto schématu není zahrnuto to, co vlastně člověk svou aktivní činností je schopen vytvořit. To jsou zase ty další kategorie budoucnosti, možná budoucnost, upřednostňovaná a výhledová. Každá z těchto kategorií potom má různé možnosti, jak podporovat to, aby lidi zkrátka byli schopni tu budoucnost potom utvářet. Je to velice užitečný nástroj. A to je poslední teoretický vlastně obrázek, který tady ukazuju právě v představě té možné nebo výhledové budoucnosti hraje velkou roli kreativita. Kreativita je koncept, který není něčím, co slouží pouze umělcům k tomu, aby vytvářeli svá umělecká díla. Je to vlastně schopnost, která najde svoje uplatnění jak ve vědě, protože představivost o možnostech vlastně vede k tomu vůbec si klást otázky a vytvářet hypotézy. Ale samozřejmě je velmi důležitá i pro politiku, pro osobní život představovat si
způsoby možné, jak bychom mohli žít v budoucnosti. Takže kreativita vlastně vytvořila, nebo v této oblasti kreativity byl vytvořen model kreativních návyků mysli a vidíme, že představivost tam hraje jenom jednu z pěti rolí. Důležitá je tam i zvídavost, vytrvalost nebo disciplinovanost. To jsou vlastně vlastnosti, které po svých dětech asi všichni chceme, aby si pěstovali. A tak to nebyl poslední, toto je poslední teoretický slide. Důležité je, že zasahuje ty kreativní návyky mysli, tak jak tam byly rozepsané do těch jednotlivých schopností, tak zasahují nejen tu kognitivní doménu, nejen znalostní, ale působí právě i na naše emoce, pocity a další složky osobnosti, takže rozvíjejí toho člověka celostně. Tak, a teď přejdu tedy k naší spolupráci Centra pro otázky životního prostředí se společností pro kreativitu ve vzdělávání. Představím projekt, který vedla Laura Henderson, ta tady dneska s náma bohužel není, ale vlastně zajistila tu spolupráci s touhletou společností pro kreativitu. A jejich programy fungují tak, že do třídy, kterou si vytipují, nějakým způsobem najdou, přichází umělec z nějakého oboru uměleckého, výtvarného, hudebního, dramatického. A pak tam přichází konzultant kreativity. To je takový člověk, který vlastně tu spolupráci mezi umělcem a učitelem zprostředkuje. A velmi důležité pro ně je vlastně důležitým cílem je poskytnout těm dětem prostor pro sebevyjádření a respekt k jejich názorům. Na to se používá Lundy model participace a vlastně oni, hlavně ty konzultanti kreativity, hlídají, aby vlastně v průběhu celého toho roku ty děti měly možnost rozhodovat o tom, co budou v tom projektu dělat, jak se ten projekt bude realizovat i co se stane potom s těmi výsledky. A zde tedy představím projekt Města budoucnosti. Realizovala ho základní škola Štrosmajerovo náměstí, žáci 7. a potom i 8. třídy, ono to přesáhlo ty ročníky. Byl tam učitel Marcel Gabriel a umělkyně Markéta Kolářová, možná znáte výtvarnou umělkyni. A oni chtěli vlastně vytvořit model města, v kterém by chtěli žít. Začali tím, že se ptali lidí, vyšli do ulice, vytvořili si sami dotazník, ptali se lidí, jak by jejich město budoucnosti ideálně mělo vypadat. Tím si samozřejmě tříbili vlastní názory, oni měli svoje představy, ty představy byly trošku různorodé, ale v té vzájemné konfrontaci přicházely i na nové nápady a potom si to i vlastně docela pochvalovali, že mohli diskutovat o těch rozporech. Nejdřív si vytvořili určitou představu toho města a potom zjistili, že to město musí být zasazené do nějakého kontextu, do terénu, do podmínek přírodních, někde musí brát vodu a tak dále, takže vlastně ten koncept na základě toho nějakým způsobem museli rozmyslet úplně nově. No a pak už tedy se dali do tvoření, zkoušeli si přitom dovednosti z různých předmětů, například geometrie, museli vytvářet nějaké modely budov. Dozvěděli se spoustu věcí o architektuře, protože oni nejenže sami tvořili, ale zkoumali nějaké zdroje o moderní architektuře. Byli dokonce na výstavě v DOXu. Ta výstava se jmenovala Utopické město, takže tam vlastně důležité bylo, že se jim otevřelo to pole té představivosti o úplně různých možnostech, jak takové město budovat. No a potom tedy kreslili sami. Zase umělec ve spolupráci s konzultantem kreativity měl za úkol odbourat takové ty
schematické, zažité představy o tom, jak obvykle vypadají budovy, takže tam se mohli trošku vyřádit, hledali různé biologické formy nebo se inspirovali moderní architekturou, dělali koláže z různých obrázků a podobně. No a nakonec museli vytvořit velkou mapu města, to si vzali obrovský kus papíru, 4x5 metrů třeba, houbičky, začali tam zakreslovat ty přírodní podmínky nejdřív, potom tedy budovy, vytvářeli je i 3D, tedy prostorově, z polystyrénu. A zase museli prostě respektovat ten kontext, který zvolili. Nejdřív to mělo být město v nějakém neurčitém prostředí a pak si zvolili, že bude v Norsku, protože tam ty přírodní podmínky jsou nejpříznivější. Takhle postupně ten model pokrývali barvami, aby nějak vypadal a výsledek vypadal takto. Bohužel vám nemůžu předvést animaci, výsledkem jejich práce byl animovaný model, to znamená vlastně kamera prochází mezi těmi budovami, ale na závěr prezentace je odkaz na to. A co se tedy dělo vlastně při té realizaci toho projektu? Oni se učili spoustu věcí z různých předmětů najednou. Byla tam výtvarná výchova, matematika, geometrie, museli to nějakým způsobem popisovat, přírodopis a tak dále. Samozřejmě není zde uvedeno ty komunikační schopnosti a podobně. Zase, abych se vrátila trošku k teoriím, které jsme kolem toho zvažovali. Cílem samozřejmě tohoto projektu bylo rozvinout akční kompetence, to znamená na základě znalostí a vhledu pěstovat schopnost spolupracovat, vytvářet nějaké vize a ty potom realizovat. Ono to hezky souvisí s klíčovými kompetencemi pro udržitelnost, který formulovalo UNESCO v roce 2017. Hezky to také sedí do dimenzí učení. Dimenze vlastně není jenom to systémové myšlení, ale vede to až k transformativnímu učení. A ty klíčové kompetence vypadají takto. To je výběr těch kompetencí, které vlastně se staly vzdělávacími cíly v tomto programu. No a jak vlastně tyto kompetence byly rozvíjeny? Tak systémové myšlení, to je vlastně hlavním tématem nebo obsahem té znalostní části tohoto programu, kdy žáci museli zvažovat souvislosti přírodního prostředí, ale třeba i nějaké technologické postupy, které používá architektura a tak dále. Museli mít určitou schopnost předvídání, to znamená představit si svoji ideální budoucnost, ale zároveň to nějak postavit na nějaké racionální základy, aby to nebyl prostě jenom utopický projekt bez možnosti žádné realizace. Samozřejmě museli spolupracovat. Bylo tam důležité, že se rozdělili do několika skupin. Měli vlastně specializaci jako urbanisty, krajináři a tak dále. A tyto skupiny potom mezi sebou komunikovaly. Už jsem říkala, že konflikt vlastně obohatil ten jejich vzájemný dialog. No a samozřejmě kritické a inovativní myšlení. Oni zkoumali i úplně nové možnosti technologické, které se dneska nabízejí a je to velmi důležitá schopnost vlastně změnit zaběhané postupy. Pro nás byla důležitá ta schopnost sebeuvědomění. Znamená to, že ten člověk, který takový projekt realizuje, tak ho nedělá proto, že
by to dostal za úkol a musel ten úkol splnit, on vlastně najde tu svoji osobní pozici, jak takovou věc dělat, jak vlastně on sám k tomu přistupuje a potom tedy ta rozhodnutí vycházejí z jeho vlastní vůle a už vlastně nepotřebuje takové jakoby soustavné vedení. Na spoustu věcí si je schopen přijít sám a samozřejmě musí taky tu svoji osobnost, ty svoje názory zasadit do toho kolektivu, v kterém pracuje a nějak se dohodnout. Tohleto, naše úloha vlastně byla hledat propojení mezi kreativním vzděláváním a vzděláváním pro udržitelný rozvoj, tak, aby se tyto dva koncepty postupně vzájemně podporovaly. Takže my jsme si s těmi kompetencemi takhle hráli. Zjistili jsme, že akční kompetence, ty tři vlastně postupně rozvíjené schopnosti se dají velice dobře dát do souvislosti s kompetencemi pro udržitelný rozvoj a také s těmi kreativními návyky mysli. Důležité je dojít až do té poslední fáze, k tomu zážitku, že ta akce vlastně může proběhnout a má nějaký dopad a jak vidíme, tak třeba ty kreativní návyky mysli v této fázi spadají už vlastně většinou do té afektivní domény, to znamená schopnost něco prosadit a vlastně i nějakým způsobem třeba ovlivnit druhé lidi, tak už s těmi znalostmi souvisí docela hodně málo a dá se rozvíjet právě těmi kreativními postupy. Tak to je asi tak všechno. Na základě tohoto projektu jsme, nebo Laura, hlavně vytvořila metodickou příručku, jak ve vzdělávání pro budoucnost postupovat. V té příručce je uveden tento projekt, jsou tam i další projekty, například projekt Modřínek, což je vyloženě ekologicky zaměřený projekt. A můžete si také prohlédnout celou přednášku Michály Kuříkové, která byla konzultantem kreativity v tomto projektu, takže o něm mluví daleko zasvěceněji než já. Já děkuji Janě Dlouhé z Univerzity Karlovy a samozřejmě i pro ní mám otázku, která dorazila do chatu. Která z kompetencí žáků se při kreativním vzdělávání k udržitelnosti rozvíjí nejsnáze a nejlépe, podle vás? Nejsnáze a nejlépe? Ono vlastně je to docela těžké, protože na začátku ty děti musí nějakým způsobem se oprostit od těch naučených třeba vzorců chování a tak dále a musí se jim otevřít to pole té představivosti. Ale na druhé straně ty děti to vlastně dělají přirozeně, rádi. Oni rádi zkoušejí různé možnosti. My jsme se trošku zabývali transformativním vzděláváním a mezi pedagogy se soudí, že děti to transformativní vzdělávání může poškodit, protože jim podkopeme jejich jistoty, ale ono to tak není. Ty děti prostě rádi vystoupí z té každodennosti nebo z těch svých zvyků a zkusí něco úplně nového. Já vám děkuji velice.